Ahoj, já jsem Maki a vítám vás tady o simíku. Opět jsem chtěla říct Roblox, já nevím, já jsem fakt uchyl s tím Robloxem. No nic, mám tady zase simíky, celkem brzo jsem je natočila, nebo je točím takhle. Četla jsem si teďka komentáře předtím, že jsem chtěla vidět, jestli jste mi tam nikdo nenapsal, co bychom mohli dělat, a zároveň jsem chtěla vidět vlastně i vaší reakci ohledně toho mého vyjádření na ten komentář ohledně cheatů. Jiný cheaty nepoužívám, jo. To je jediná jako ještě taková jako vsuvka. A jinak jsem ráda, že jste mě tam celkem podpořili, takže děkuji vám, že se mnou souhlasíte. A je pravda, že jsem teďka zkusila, chtěla jsem fakt zkusit podle té holčiny kluka, nevím, kdo to teďka už psal, už je to takovou jako další dobu, tak jsem chtěla zkusit, jaký to je hrát simíky od úplného začátku, kdy nemáte fakt žádný prachy. A je to celkem náročný, doteď nemám peníze, jo. A hrála jsem to celý den, jen někdo mi umřel a nějaká liška tady umřela, nevadí, minuta ticha, no tak jedna sekunda. A je to fakt náročný, navíc neměla jsem žádný nábytek, nebo stále tam ani nemám celý nábytek, jo. Takže to je celkem bídný, opět takový ty nejhorší věci tam mám, takže je to úplně prázdný. No, já jsem tady chvilku jenom hrála, vlastně hned po tom skončení videa, myslím, že nebo nějaký den. A hezky jsem si dopěstovala tady tu velkou odrůdu, jinak opět mi tam dýně nebo melon, co to máme? Dýni. Dýně mi opět nezoranžovila, což furt na to musím přijít, jak udělat to, aby mi zoranžovila. Takže si chci dát teďka trošku menší challenge ohledně toho, že ty přerostlý bych teda zasadila a starala se o ně jenom jako o klasický rostlin, takže jenom plenila, po případě postřikla proti hmyzu a zalila. A po případě pokecala, ale jiný žádný, jako co se týče hnojiva, tak určitě dávat nebudu. Maximálně, kdybych měla hnojivo, to přírodní od naší krávy či slepic. Jinak vůbec, nechala jsem tyhle ty lilek s houbou, už mám vyrostlý, takže chci sklidit. Ještě jsem je tam právě nechala, aby mi to rovnou už jako nedávalo tu životnost v tom inventáři. Takže to. Pak jsem, vím, že jsem odpovídala na jeden komentář ohledně té hratelnosti, že se někdo ptal, kde je vlastně to zrušení té hratelnosti, tak je to v nastavení, že vám jako ty simici nestárnou, tak je to v nastavení přímo v hra, no já vám to ukážu, to bude jednodušší. Nastavení hry, když si dáte hratelnost a tady máte automatické stárnutí, tak u toho si to zvolíte. Teďka teda to mám zaplý, myslím, že teďka za 8 nebo za 7 dní mi už zestárne do tý dospělý, že jo, teďka je mladá dospělá. A toť vše, pak komentář, kde jsou simíci, kde jsme měli vlastně ty kouzla, tak já myslím, že jsem, když jsem dělala poslední díl, tak jsem tam říkala, že už nevím, co dál, že jakoby je to furt jenom o těch kouzlech a tak, což bychom se naučili všechny kouzla od všech těch tří kouzelníků nebo těch, jak je to nezbedný a tak, že jo, a tím by to jako končilo a to by bylo asi vše, takže to mě jako by moc pak už jako nebralo, což jsem ráda, že přidali tohleto, takže proto hraju zase tohleto, ale tu rodinu tam nevím, jestli mám, protože nevím, možná jo, možná, nevím, protože mě se předtím jsem reinstalovala celý počítač, což jsem neměla ani ty simíky, takže tam možná ani už ta rodina není, což je jako škoda, ale nevadí. Další dotaz, co bychom mohli dělat, tak to je, že bychom si mohli pořídit pejsky, pejska, pardon, ne, množný číslo, ale pejska ohledně toho, že bychom tam nemuseli být sami, že jako společnost. A druhý nápad tak bylo jezírko, což do toho se určitě pustím, ale musíme říct vymyslet, kam to dáme, protože tady to je celkem takový jako náročnější, ale to jezírko bych chtěla určitě zkusit, protože jak jsem točila tenhle ten první díl, tak jsem se tam nějak pozastavila nad tím, co tam můžeme přidat, myslím, že. Takže to určitě. Já jdu teda sklidit všechnu úrodu, jasný, všechnu úrodu. Sklidíme tyhle ty přerostlý rostliny. Jinak, co se týče toho, že jsem chtěla, jo, furt mi tady chodí nějaká tahle ta slepice, jo, ta není moje. Ale tak jako, jako bavím se s ní a v pohodě a jinak jako nic. Jedna slepice mi někam, jo, mi šla hezky na výpravu, ale už ji tam zase opět mám, takže to byla taková vsuvka, co se mi stalo. Jinak asi nic.
Asi nic, asi nic. Jdem pokračovat, dám prodat vše, protože to asi teďka zrovna nechci. Je, já jsem hledá ten super prodej. Tak ten dáme, stihla jsem to v pohodě. No, když si jako dám takhle jako celkovou tu moji plochu, tak já ji moc jako velikou nemám, co si budem. Ale jako co mě napadá, že bych možná mohla rozšířit tohleto tady. A možná bych tam nemusela ani dávat ten plot, což s tím plotem to vypadá zase jako takový hezčejc, s tím, že to je taková jako předzahrádka, jakoby před tím baráčkem, jo. Takže bych to možná prcla sem, tohle bych teda rozšířila, jako furt se tam dostanu z jakýkoliv strany. Tohle se mi jako rušit nechce, protože navíc nevím, kam bych to dala, jo, tady to je fakt jako malinký a dozadu to prostě nechci dávat. Takže asi rozšíříme tohleto. Já to rovnou přemístím a rozšířím ten zbytek. Možná jako tenhle ten kousek, já bych... ne. Rozšíříme to takhle, takhle to rozšířím, super. A tady to rozšířím, zároveň si to vezmu a ještě to dodělám tady, takhle ten jeden malý plůtek. To bychom asi měli, myslím, že s tímhletím asi to bych zrušila tohleto, když to zkusíme. Jo, to bych zrušila, tak to zase jako nechceme. Je, já jsem to posunula, co tak dáme zpět. Ok, tady trošku zrušíme ty kytičky, svoje necky si tady samozřejmě nechám, nemůžu proti ostatním předmětům, já tam jako ještě něco mám, jo, já tady mám ještě takhle truhlíky, bůdi, a tak to dáme takhle, svým způsobem by to taky teoreticky šlo, a jezírko, my si tady musíme vlastně já že musím jako vykopat díru a pak jako to teprve do toho nasudí. Je to už je zase jako malý. Ne, to je zase nahoru. Ježišmarja. Vidíte, maky už blbne. Je to dolů. Trošku to tak jako... Je, tam se už asi nedostanu, no nevadí. Je, já jsem zrušila své posezení, to taky nevadí. Jak to vypadá teďka? Tam bych se jako teoreticky měla vrátit. Tohle je myslím, že taky nový. Že předtím tam nebylo, že si tam takhle, jo, to už jsme přehnali, že si tam můžete dávat takhle vodu. Já myslím, že to předtím bylo, že jste rovnou dělali jezírko s tou dírou, a ne, že jste si dřív dělali díru a pak jezírko, no to nevadí. A jdeme se podívat, co tady můžeme dát, samozřejmě, dáme si tam takový brčálek, ne, dobře, tak ne. Asi bych to, oho, tohle hezký, teďka myslím, že mi možná začne podzim, nejsem si jistá, ale tohle se mi celkem líbí. Tady máme samozřejmě kytičky, vstávej a vesetí, no, ok, tak to zase ne, ale koukneme tady na tyhle ty zvířátka, jak, ježiš, tak ten fakt potřebuje obří prostor, tak na to nemám, ale určitě komáry, dáme si tam komáry, no jasný, že si tam dám, teďka mě zajímá, jak to bude vypadat, když si dáte jako všude něco takovýhleho, tak jestli tam pak, jestli budu jenom v tom prostranství, jenom v tomhletom, nebo ještě někde jinde, ježiš, kachna taky potřebuje velký prostor, no to ne, jako, tady k prostoru nemám, jak to vypadá, když to pustím teďka? Tam nic není vidět, komáři, jo. Ty jsem rád, že jsem dala jakoby na tu stranu. Ha, teďka jsem tam něco viděla, tak tam zkusíme dát jiný ten vzhled té vody, ať je to jako průzračný. Ne, tohle už je pošklivý, tohle je průzračný, aby jsme to viděli, ale zároveň já furt chci vidět i něco jiného, že jo, než jenom. A nebo víte, co udělám? Já tady zruším tohleto. Už jsem to vymyslela. Já tady zruším tohle. A bude to mnohem větší. Budíš, tohle se mi tam vejde. Tohle trošku přemístíme. Takhle do kraje, to nepotřebujeme vidět tak blízko. A teďka zkusíme teda už toho... Do... Nebudeme sprostý, ani jako kachna mi tam nejde, jo, ta fakt musí mít jako, no to nevadí. Tak tam dám ještě světlušky, že jo, tady máme vážky, ty si tam taky dáme ještě něco, tady nějaký kapradí, že jo. Ježišmarja, to se mi sem jako nevejde, jo, už. No co to je? Člověk by řekl, že to kapradí prostě tam musíte jako vecpat
jak byste chtěli, jo, já to můžu dát jako takhle ven, jo. No dobře, tak to dám jako dekoračku sem, když jo, nic moc. Teď dáme aspoň něco jako dovnitř. Tohle už můžeme mít vevnitř, ale potřebuje to prostor, takže bych to mohla jako prcnout sem, co si budeme, no i když dobře, necháme to tam. Leknín, ježiš, to potřebuje taky obří místo. Oni to vůbec nevymysleli pro lidi, kteří mají malý zahrádky a chtějí tam mít taky prostě nějakou takovouhle, jak to říct, obohacený o nějaký zvěřstvo. Hele, tenhle malý letínek, ten by se mi tam vešel. Super, tak aspoň ten tam bude. Tu máme trošku taky zelený, že jo? Ok, tak to bychom mohli asi nechat. Sice tady bych to mohla trošku ještě prohloubit. To vůbec není špatný nápad, protože tady to je fakt jako takový... Je, teďka jsem něco rušila. Ups, co jsme zrušili? Ryby jsme zrušili. Teďka už... Dobře, tak stále se tam nevejde, tak ryby tam vrátíme, vidíte, teďka tam teda zpátky vrátíme to zelený, co jsme tam zrušili, to potřebuje dost místa, co tak koukám, a to je vše. Ale jako zase tak špatně to nevypadá, jo, no ale v rámci možností by to šlo. V rámci možností to je dobrý, takže asi bychom to nechali, jdu si zalit kytky, sebrat, prodat a uvidíme, co budeme dělat až ráno. Máme krásné ráno a já už jsem tady teda pořídila ty naše přerostlé rostliny a zároveň teda už jsem je jenom zalila a to bylo všechno, takže to hezky necháme růst, jinak další slepice mi přemýšlí o tom, že mi odejde. Super. Já bych se dneska určitě chtěla pustit na to, samozřejmě tady trošku si pokecám se svým kámošem krásným, zjistit oblíbený dárek. Furt jsem nezjistila ten oblíbený dárek, což mě trošku jako štve, že jako to fakt tak trvá, nebo vážně já se ptám asi očividně, já se ptám fakt úplně na každou věc, jestli má rád či nemá rád, což očividně prostě nic nemá rád. Smula. Já mám třeba kytku, kroku se mu dáme. No. Já jsem tady zrušila tuhle tu přední zítku, protože se mi celkem nelíbilo, že jsem tam neviděla a bylo to takový prostě něco, co se mi prostě nelíbilo. Jednoduše, co jsem dostala, kraví rostlinu. Takže jsem to zrušila, jednoduše. Dneska nevím, jestli jdu do práce, ale očividně nejdu do práce, super, prolet si svém hobo, jo dobře, tak to nebudem dělat, dones 4, jo, na to se taky vykašlem, že jo. Teďka nebudeme dělat. Mě by zajímalo, jestli očividně jakoby tyhle ty lišky si nejde ochočit, nebo zatím mi to nějak jako nešlo. O, nebo jsem taky v tom levá, jednoduše. Já bych si dneska chtěla určitě asi adaptovat pejska, nebudem si ho tvořit, ale adaptujem si ho. Ale bohužel k tomu potřebuju počítač, takže na to musíme vymyslet nějak místo. Možná sem dáme pryč tohleto křeslo, že jo. Stejně jsem do toho nechodila a nic jsem tam nedělala. Takže si sem dáme počítač, aspoň budu mít zase nějakou novou zálibu. A tady by se asi možná hodilo tenhle ten stůl, ale trošku svět. No, tenhle ten budíš. No, i když on je takový hodně robustní, no nevadí. Necháme ho tam už a dáme k ní klasickou židli, proto že kdyby tam byla asi nějaká moderní, tak by to se nesedělo do tohoto stylu. Jdem si adaptovat pejska, napsat si blog na zahraničí. Vlastně tím pádem zjistíme i nové věci. Já si určitě napíšu i ten blog. Ten je celkem good, si myslím. A že bych mohla v něm celkem i pokračovat. Ohledně toho, že celkem se starám hodně o ty rostliny, takže vím o nich celkem dost. Napsali jsme to a jdem si adaptovat pejska. Hezky se mi to nechá načíst. Teďka přemýšlím, jestli si vezmu staršího pejska, pokud tady je, nebo jestli jsou tady dospělý pes, Zipo. Já bych asi ty jména nechávala, že nebudem si on jakoby přeto, ale očividně je tady strašně moc jako štěňátek. Ježíš Maria, Doris, smíšené plemeno. White Terrier. Jo, tak tohle ten vypadá moc roztomilé. Skundl. A trpasličí pinč. Tohle je pidi, takže to asi ne. Já bych možná zkusila. Celkem se mi zamlouvá smíšené plemeno tohleto, protože jakoby nevím, co to bude za plemeno. Takže ani nevím, jestli to bude veliký, malý, chápeme se. Sice já teda jako většinu těch plemen jako neznám, jo. Faraonský pes, to bude takový to hodně
afgánský herc, jo, to bude taky něco hodně hubenýho. Tohle vypadá roztomilé, ale mně se líbí i tenhle ten Rudy. Teďka si říkám, že si jich asi pořídím víc. Já jsem nikdy moc jako vlastně jsme moc nedělali, možná štěňátka, že jsme měli, ale neměli jsme jich takhle víc. A oni jsou všechny vykastrovaný, takže ono to stejně jako by ta leta nemá. Trpasličí pinč, no tak jako prcka, to fakt asi nechcem. Zkusíme tu Doris. Ta vypadá jako fakt roztomilé, zároveň, Jezus Maria, to má i ocásek, hele, prohlídneme si to, Ježišmarja, to je takový pidi, má to za, jo, třeba je dost možný, že to bude taky pidi, jo, to já taky nevím, ale Jezus Maria, Ježíš, já úplně štěňátka zbožňuju, se mnou tady jako ti přišla, že přišel jako jiný pes, Zippo, tvrdohlavá je, okej. Okay. Jo, očividně Zipa si brát nebudu, i když se divím, že jako přišel s ní, jo. Okej, ale očividně je hodně agresivní pejsek, jak je dospělý. Očividně možná tohleto, nebo ta Doris bude asi malinký pejsek, což jako zatím tak vypadá, jo, nevím. Necháme se překvapit, možná si adoptuju víc pejsků. Ale to už bych se pak starala jenom o psi a ne o tu zahradu. A dobře, tak já si ji adoptuju, budu mít pejska, musíme to tady nějak trošku vymazlit. Slepice už nám stárne, Jezusu Maria, už nám stárne naše oblíbená slepice. Doris, nechám jenom Doris, vypadá roztomile, že jo. Třeba co mě mrzí, že tady není, jo týpka, už můžeš klidně odejít, ukončit zhodnocení adopce. Proč tady je... To možná jako přidali, že tady chodí s ní i vlastně tenhle ten druhý pes. Neříkej mi, že to je třeba jeho otec. No nevadí. Už bys jako mohla ukončit hodnocení adopce. Už můžeš jako jít pryč, šup, upa. Pa. Vysmahni. Dobře, tak ne. Ježišmarja, tady mám nějak... prohledat kapsy, prádlo, vyprat v neckách, pověsit na prádlo šňůru. Můžete mi říct, proč to hodila zpátky do toho koše? No nic. Já jdu někam umístit jejich pelíšek a misku. Takže pro prcka jsem umístila dva pelíšky do ložnice a do obýváku. Misku jsem dala teďka jakoby žlutou, protože žlutou jsem snad nikdy neměla. Takže aspoň vyzkoušíme nějakou jinou barvu. Rovnou jsem sem dala dva míčky. Vsadím se, že fakt stejně zapomenu, že kde je mám. Navíc teďka, kde je ten pes. Jo, tady u slepic, ok. Tak doufám, že to nebude zrovna... pes, který bude hodně, hodně lovit. Ale zatím vypadá strašně roztomile. Uvidíme, až, jak bude vypadat, až vyroste. To chvilku asi taky bude trvat, než nám vyroste, ale tak na to si určitě já počkám. Myslím si, že i vy. Ale asi teďka bych to asi ukončila. Koukám na to, že už to hraju celkem dlouho. Takže aby to zase nebylo až moc dlouhý. Takže máme pejska, máme jezírko, to jsem splnila. Když tak mi můžete zkusit do komentářů napsat, co bychom mohli dělat příště. Koukám na to, že teďka si umyju svoji krávu. Takže asi tak, mějte si krásně a čus.